Takže čaute u tohoto videa a dneska točím ochutnávku Chio Dip salsa, takto, a k tomu chipsy jsem vybral takovéto. Brambůrky vroubkové kečupové. A následný produkt vypadá takto. Jak můžete vidět, tak. Já to nebudu zdržovat a pojďme to ochutnat. Takže. Takto. Vidíte. Tady máme chipsu se salsou a můžeme to jít ochutnat. Špica. Jak jinak? Špica, je to celkem kořeněné. Nebo jako je to pálivé, ale pro mě ne, ale pro někoho to být může. Takže tady máte složení, jestli vás to zajímá. Chio Dip hot salsa a brambůrky, jestli složení to asi nevím, počkat. Složení prostě takové. Tak. To bylo zase takové kratší videjko a já se s vámi loučím a já si jdu dát toto a zatím loučím se s vámi.